Ahoj, vítám vás opět při otvírání tentokrát fotbalových karet a máme tu boxík týmový a West Ham United, můj oblíbený tým, tak jsem si sehnal tady tuhle edici k tomuto týmu, nebo k mému týmu a bude tam čekat 25 karet a dvě paralelky, z toho jeden, ještě k tomu jeden autograf, takže já se velice těším na tohle otvírání, samozřejmě tahle box nemůže chybět v mé sbírce, takže všechny karty jdou do sbírky. Nemám žádnou kartu z téhle série a myslel jsem si, že bude zajímavé se s vámi podělit, jak vypadají tyhle týmové sety. Otvírali jsme tady kdysi Bayern Mnichov, jestli si pamatuju, bylo to docela super, měli jsme na podpis legendy. Takže tohle má taky takový kouzlo, samozřejmě je to spíš pro ty fanoušky. Za mě, já jsem si tohle chtěl pořídit už dlouho, konečně to mám a těším se, co mě tam bude čekat. Je to trošičku jednodušší než ty velký týmy, dá se říct, ale je tam 25 karet, dvě paralelky, jeden podpis na obálce Kudus, Bowen a Ward-Prowse. No, já nebudu dlouho tohle, já se na to těším docela dlouho. Jdeme si to otevřít. Měl by tam být, myslím, že čtyři balíčky, co ten způsob. Nebo pět. Pět balíčků. Tak, jak jsem říkal, dvě paralelky a jeden podpis. No čekaj, jednoduchý je to od Topsu, sezóna 23-24. Jdeme na to, jsem sám zvědavej na tu podpisovku, která nás tam čeká. Divin Mubama, Sean Converty, Christian Smith, jsou tam samozřejmě i ženy, Joe Cole, a tady je Gerard Bowen, winning moments tak při vítězství v konferenční lize v Praze. Pěkná karta. Tento moc dlouho tento non, takhle si dá nějaké karty vystavíme. Tak, druhý balíček. Tak, Pablo Fornals, Paolo Di Canio. A to má souček na limitu a je to limit 49, takže pěkný. Na tom hnedka na té limitce je Tomáš Souček, tak to jsem rád, se povedlo. James Ward-Prowse, Angelo Ogbonna, Lukas Fabiansky, tak to je balíček, tak to je hezký, protože Souček parádní na limitu, 49, Paolo Di Canio, legenda klubu. Tak, Lukas Paqueta, Said Ben Rahma a podpis Bena Johnsona, tak to je dobrý podpis. Limit 10? 10 z 10, tak to je pěkný limit. A Ben Johnson mi řekl, že může mít velký potenciál. Škoda, mohla tam být třeba nějaká legenda, ale za mě i Ben Johnson je pěkný podpis. Pěkný podpis. Mladý, nadějný hráč. No co? Pěkný podpis, ale limit 10 z 10, tak to se povedlo. Ale to by samozřejmě někdo lepší, jako, nebo Gerard Bowen by mě nevadil, ale Ben Johnson je dobrý hráč. Timo Kerr, Emerson Palmieri a Tomáš Souček. Tak ještě nás čeká jedna limitka. V každém balíčku trochu jiný počet karet. Rico Uecki, Alfonso Areola, Oliver Carles, nějaký mladý kluk, Asei a David Moyes, winning moment, pěkná karta, už náš bývalý trenér. Tak, Kurt Zuma, Aaron Creswell, ano, Paolo Di Canio, tahle by byla na podpisu, bych se nestěžoval, ale limit 49, Paolo Di Canio, spokojenost. Shen Coverty, Emerson a Gerard Bowen dvakrát, tak to je škoda, že tam jsou i takové opakovačky. Ale Paolo Di Canio, takže myslím, že docela na ty hity docela dobrý box. Tomáš Souček, Paolo Di Canio a podpis Bena Johnsona. Já jsem spokojen, jsem načešené, jestli to zařadím do albíčka, pěkně si to
dám do sebe hezky. Já jsem nerad, samozřejmě ne každý si může ocenit tenhle tým, já ho ocením, protože to je můj oblíbený tým, sbírám ho a myslím si, že každý do něco takového, každý svůj tým si rád otevře ten týmový set, když tam můžeš najít nějaký podpis, paráda. Takže já se s vámi loučím, poprosím nějaké like, odběr, sdílení, jak to znáte a zase příště při nějakém dalším sbírání nebo otvírání zase, ahoj.